Úplně zmizlo mi srdce, holka. Tyjo, já jsem nechtěl ti to říkat, nebo... Ale víš, jak jsem tě z Nendovi záviděl, úplně, pořád. Už jak jsme byli v Bílovci, tak... Miloval jsem tě. Víš to, že jsem tě miloval vůbec? No to vím, ale nevím. Pořád na tebe myslím, každý den. Já bych byl nejradši, kdybychom teď jako spolu někam utekli, nebo... To je blbý, že? Tohle to... Jako, já jsem vdaná. Co mi to tady vykládáš? A nechtěla bys se mnou užít? Ne. Nechtěla bys se kvůli mě rozvést třeba? Já jsem čerstvě vdaná. No to nevadí. No to vadí. Ty jsi úplný blázen, co...